Ahoj, jmenuji se Lenka a rozhodla jsem se postavit výzvě. Spolu s mým štábem natočím sitcom. Dobrý sitcom, který vás bude bavit a ve kterém se sami budete poznávat. Pojmenovali jsme ho tak, aby vystihl veškerý vysokoškolský život. A říkáme mu prostě promiň, mami, což mluví za všechno. Jdeme do toho naplno a za těch pár měsíců intenzivní práce se k našemu cíli blížíme víc a víc. Je skvělé mít po svém boku tým, který je z vaší tvorby tak nadšen, že je ochotný investovat tolik svého volného času k tomu, abyste si splnili teď už váš společný sen. Postupně zařizujeme vše potřebné. Scénář, lokace, organizujeme casting, máme reklamu a plno dalších věcí. Fakt jsem nevěděla, že to bude takhle náročné. A teď stojím tady. Přede mnou kamera, mikrofon a tým lidí, kteří doufají, že díky tomuto videu se nám podaří sehnat aspoň nějaké peníze. Fakt si myslím, že jsme dobří. A tak nám dejte šanci, abyste to zjistili i vy. Děkuji.